Od začátku měli všichni jasno. Jsi si jistý, že jsi nedal první ráno? Tentokrát na to musím jít úplně jinak. Proč já? Vás pravda zajímá. Kvůli dluhům za právníky si prodala byt. Ty bys pro ně udělala to samý. Až proč to mám dostat 12 let? Byl už v podmínce. Pochybovala jste někdy o synově nevině? Vojo Originál. Matematika zločinu. Už teď pouze na Vojo.